Dámy a pánové, já pozvu dalšího hosta, kterým je Hana Holišová. Krásný dobrý večer. Říkali jsme tady u Krištofa, že dvojnásobný držitel českého lva. Hana Holišová, dvojnásobná držitelka ceny Thálie. Ano, prosím. Já vám to nedával. A přitom nechybělo mnoho a mohla z ní být učitelka. No. Špatně placená. Dobře to dopadlo pro ty děti. Proč? Já myslím, že vše je tak, jak má být. Já jsem asi záhy jako pochopila, že to není úplně ta ideální cesta, že nejsem takový ten typ, který by snadno někomu říkal, co má dělat a... A, no, a co vás tam zavedlo v tom případě učit? Mě tam zavedla vlastně zaprvé moje neláska k matematice, fyzice, chemii, tak jak jako hodně herců, nevím, jak to máš, ale hodně herců prý jako úplně neholduje tady těmto oborům. Ukažte mi nějakého, který holduje, kromě myšičky, ale... No, já nevím. Ale také, pardon, všichni většinou holdují tělocviku, ty co jdou potom na herectví. No, tak to já ne. Já jsem neholdovala. Na střední škole mi hrozila 4 z tělocviku. Jako fakt 4 z tělocviku. My jsme měli na té pedagogické teda hodně jako přísný tělocvik. Na pedagogickou jsem šla kvůli tomu, že tam nebude matematika. Slibovali, že tam bude maximálně rok, dva. Nakonec jsme měli celý 4 roky, takže utrpení. A ten tělocvik byly strašně přísný, no. Takže proto hrozila ta 4, ale nějak jsem to ukecala. Byla 3. Vyhrála matice a málem jste propadla z těláku? No. No, nevyhla jsem se ani matice a ještě jsem málem propadla z těláku, no. A zase jste na té střední pedagogické začala zpívat, pokud vím. Ano, tam byla taková folková kapela na střední pedagogické škole, kde vlastně se střídali ti studenti, kteří zrovna aktuálně jako byli v nějakých těch hlavně vyšších ročnících, a tak i já jsem se tam tak nějak ocitla a začala jsem tam hrát dokonce chvilku na kontrabas. Na kontrabas? No, a tam to celý to jste museli začalo. Dobře vypadat s panem kontrabasem. Právě, my jsme byli úspěšní jako vlastně spíš díky tomu, jak to vypadalo. Jakože ten kontrabas a já jsem byla taková malá vedle toho, no. Jasně. A já vím, že jste byli na portě a tak dále, nějak jste i vyhrávali, ale krom toho jste hrál ještě v jedné kapele. Tady mám, bohužel nemám video ukázku, mám pouze audio ukázku. Až pojďte příště na muzikál, tak si vzpomeňte. Krištofe, já jsem tomu taky nechtěl věřit. Já si čtu ten... To je kapela Dead Sentence? A je Dead tam Sentence. Synonymum Dawn, jako skořicový západ? Je to možný, je to možný. My jsme měli takového jako poetického kytaristu, který vymýšlel texty takový jako fakt poetický k té tvrdé muzice. Ano, kde jste to vyhrabali? Je to všeobecně na YouTube, přátelé, je to tam celá deska. Já to nevím, opravdu. Je to celé, je to skvělé. Je to hodně dobrý temný. No to právě tam byl úžasný zpěvák Henry. Oni budou nadšení, kluci, že jste to našli. To je super. To se jí teda souknou prodeje. Jo, nevím, jestli je to úplně v prodeji. A nevím ani, jestli to někdy bylo v prodeji. Ale že vlastně on dělal takovýho to... A já jsem byla taková ta něžná. A hrozně hezká jako zkušenost to pro mě byla. Já jsem měla hrozný předsudky. Jasně, death metal, lidem. To je super. To nebyl death metal, to byl doom metal. Doom metal jako pardon. Melodický metal právě, že má tu melodickou linku, proto jsem asi tam mohla chvilku tak být. Vy jste byla jako metalistka? Já jsem nebyla metalistka, ale můj tatínek věděl, že jsem začala zpívat v té folkové kapele na střední škole a říkal... To není bylo měkký. Ne, ale já jsem jako chtěla tak jako víc a on říkal, no moje kolegyně na Zušce, tatínek, když už nebyl v Národním divadle jako dirigent, odešel do důchodu, učil na základní umělecké škole a tam měl kolegyni právě klavíristku a ta hrála v té doom metalové kapele a hledali zpěvačku. A tatínek říká, hledají zpěvačku, nechceš, ale on podle mě nevěděl, že to je doom metal, si myslím. Ani možná nevěděl, co je to doom metal, protože tatínek byl dirigentem opery a baletu Národního divadla. A doporučil se říct doom metalovou kapelu. No a já jsem... tam se ti bude líbit. Já jsem se tam ocitla a bylo to skvělý. Byla jsem tam asi jenom rok a půl, protože když jsem se potom dostala na Janáčkovou akademii muzických umění, tak tam nám řekli, že samozřejmě musíme se soustředit plně na studium a žádný takovýhle srandy kolem. No ale bylo to ohromný, jako zážitek velký. No. Žádný předsudky, ty lidi, že jsou jako... Já jsem teda dneska úplně stylová. No jasně, jako temná. Metal. A oni byli temně oblečení, ale byli to strašně jako fajn lidi.
Takže pro mě to byla moc hezká. Hráli jste na festivalech, předpokládám? Hráli jsme na festivalech a poprvé a naposled si myslím v životě jsem zažila to, že jsme zpívali nebo hráli v 7 hodin ráno. To není dobrý čas. To není dobrý čas. A to bylo proto, že jsme přijeli pozdě na zvukovku a tím pádem nás šoupli na konec toho programu a to bylo opravdu až v 7 hodin ráno a už tam bylo jenom pár jako střízlivých a nebo vnímajících. Já si pamatuju, jak jsem spala v autě. Pár lidí bych vám věřil, ale střízlivých ne. No. Tak vlastně nikdo střízlivej a pár čekajících, pár spíš ležících. A byl, tak taky zajímavá zkušenost, tak to už jsem to nikdy víckrát nezažila. Já přemýšlím, jestli v Národním divadle v Brně jsou nějaký... Ne, tam to je slušný publikum samozřejmě. Dále jste zmiňovala tatínky, já tady mám fotografii s tatínkem, který ho vypoužijete. Máte takovýhle archivy, jo? Kde jste to vzali? No to je vlastně, to jsou ty sociální sítě dneska, že? To člověk něco vypustí. Ano, to je můj tatínek a to jsem já. No a to byl pro vás velký, když jste říkala, dirigent a korepetitor Národního divadla v Brně, váš velký vzor? No určitě jo, vzor. No rozhodně, tak mi rodičové všichni jsou mi vzory. Všichni? Jich mám víc těch rodičů. Já vím, myslím, že jste někdy říkala, že vás baví, že tatínek usíná tím, že si přeříkává verše z Ovidia. Ano. Latinsky? Tatínek, ano. Tatínkovi bude 94 v dubnu a vlastně usíná s tím. A já to bohužel po něm vůbec nemám. Jo? Co? Jako pamatováka, pamatováka na věci, na jazyky, jo? Že on uměl prostě 6 světových jazyků aktivně, nechápu to. A já mám prostě takový jako potíže s tou selektivní pamětí a tolik věcí jako vypouštím i věci, které bych si fakt chtěla zapamatovat. On mi toho tolik v životě řekl důležitýho, zajímavého, nic si nepamatuju. Ne, ale on je jako je bezvadnej. A on teda usíná opravdu s tím ještě, nebo usíná s Ovidiem, anebo prostě mi říká, dívej se tady, teď čtu tohle, anebo mi recituje z paměti, jestli si to jako ještě pamatuje, ty latinský básně, a pamatuje. A vy ne? Ne, tak já vůbec, ale jako obdivuju to, je to ohromný. Co zapomínáte? Co zapomínám? Všechno. Já fakt vytěsňuju jako strašně moc věcí, jak zážitků, tak i jako když si třeba chci zapamatovat nějaké jako vědomostní záležitosti. Já se strašně snažím a prostě to neumím. Nedokážu. Krištof Hádek, kdybyste zapomněli. Že to... Ne, to je dobrý. Když si pamatujete. To je dobrý. To ještě jako je v dobrým časovém intervalu. To jsme s... A kolik tak jako udržíte tu informaci? Já nevím, já to nemám změřený. A já jsem se tím strašně trápila dlouho. Jo? Já jsem se styděla, že se mě třeba někdo zeptal na to, jako, jak se mi líbil, jestli jsem viděla tenhle film a jak se mi líbil. A já jsem řekla, já si myslím, že jsem ho někdy viděla, ale prostě si ho vůbec jako nepamatuju. No. A mám to takhle i s filmem, který jsem třeba viděla před 14 dny. Opravdu mě ten film zasáhne a to vůbec není vtipný. Oni jsou škodoliví, oni jsou zaplatila si za film a nic si nepamatuje. No ale zase jako výjdu levno, jo. Jakože... Jak levno? Vždyť mi na ten film musíte jít 5x, aby se no, ale můžu jít furt na ten samý. Jako, nebo na ten samý, jakože stačí jednou stáhnout nějaký film a furt mi ho pouštět dokola. Já nepotřebuji žádný další. Jako je to zvláštní. Teď ze sebe dělám tady vola, ale já to takhle fakt mám. Je to hrozný. Asi je to proto, že teda takový ti lidé, co se mi snaží jako dát najevo nějakou podporu, tak říkají, že to je určitě tím, že musím držet v hlavě hodně textu, jeho písniček a různých inscenací a že proto si nepamatuju ty jiné věci, ale nevěřím, no. Tak to podle vás vznikal ten film Hledá se s takovou tou rybičkou, co se nepamatovala nic? Jo, asi jo, no, možná. Takhle, já myslím, že jste ho viděla, ale nepamatujete si to. Ne, já jsem ho neviděla. Tenhle jsem neviděla. To zase si pamatuju. Vy si pamatujete filmy, co jste neviděla. No. Ale co, na čem jste byla včera, co jste zapomněla? Ne, včera ještě bych to dala, ale třeba fakt 2 týdny... Co bylo včera? Vůbec nevím, prosím vás, neptejte se. Neptejte se mě na takový zákeřný věci, co bylo včera. Vám dneska ráno si pamatuju. Ne, tak je to hezký. Ale i občas nevím, i dneska ráno. Já fakt žiju hodně hektický život. Hodně hektický, hodně ježdění, hodně přejíždění, hodně se to proměňuje. Já nemám žádný řád, že pondělí až pátek a pak ten víkend třeba ne. Takže to je, já nevím, já neřeším, co je za den, jako a tak. Úterý. Dneska je úterý? Fajn. Fajn. Váš oblíbený den. Nemám ráda neděli, ale jinak je to fajn všechno. Proč ne? Vy si nemůžete pamatovat, co v neděli se stalo. Já jsem nikdy neměla ráda neděle. Asi takový ten... No, končí se musí všechno v neděli. V těch rodinách.
co se musí, jako ne? Nedělní oběd a přesně to chystání do té školy a takový to jako a konec toho volna. Nesnáším neděle, zůstalo to ve mně. No, a no, že končí ta sranda ten víkend. Která v sobotu začala. Už v pátek, odpoledne. Jo, už v pátek. Po škole, jako takhle to myslím z dětství. A tu neděli jste měla od rána, už nerada? Jste se probudila neděle? Studio kamarád ještě dobrý, jo? Jo. To ještě bylo dobrý. A pak, když už jsem musela vypínat studio kamarád a že už půjdu cvičit na ten klavír, tam už to začalo jako váznout. Pak zase oběd, to zase jako ještě šlo, ale ty přípravy, to bylo, ne, prostě neděle, ne, no. Špatný. Mimochodem, já jsem slyšel někde, že váš tatínek nechce mluvit o sobě, když jste se optala třeba na paní Holišovou, takže nikdy nic neřekl. Že říkal, že to řekne až v rakvi a pak ji rychle zaklopí. Vy to máte dost podobně, taky o sobě nemluvíte? Já jsem pochopil, vy se to nepamatujete, že jenom, ale... A tak musela jsem to nějak jako pojmenovat. No tak tatínek to takhle s oblibou říká, že když se ho na něco ptám, protože mě něco fakt zajímá, jak to bylo. A co vás zajímá? No mě zajímá, kdo s kým a proč a kdy se rozešli a jak dlouho spolu byli a prostě různé věci. A on mi vždycky se usměje a řekne, já to řeknu prostě až v rakvi a pak jenom zaklopím to víko. No. A tímhle jako, takže já nic nevím. A teď ti rodičové vám, každý má svoji nějakou verzi té pravdy, co jak bylo a se nikdy nedovíte prostě, no. A to nevadí, už jsem to přijala. Už jste to přijala, musím říct, že když se rozvedli, vy jste žila s maminkou a s novým tatínkem a tam se doma hrálo furt, že jo, muzikanti všichni, tam se muselo zpívat doma o 106. No, jo, je to jako, asi to bylo náročný, si myslím, když se nad tím zamyslím, ale bylo to i hezký, že vlastně maminka byla solistkou zpěvohry v Národním divadle v Brně, takže hodně zpívala, hodně nahlas, to jsem se vracela prostě ze školy. V neděli, ne, kdykoliv, když měla představení, tak se chystala. Myslím, že by to vysvětloval tu nenávist k neděli. Ne, to nesouvislo s tím. Ale neměla jsem to ráda, když se rozespívávala. Pro mě to bylo takový teskný nějaký. A můj nevlastní táta taky byl operní zpěvák, taky se rozespívával. Do toho my jsme hráli se sestrou na piano, do toho Vil Pes, protože to nesnášel. Chudák samozřejmě nesnášel to všechno, ty zvuky. No takový teskný to bylo. Ale zároveň jsem zažila spoustu krásného v tom zákulisí, v divadle, ten život. To je prostě něco, kam se normální v uvozovkách prostě dítě nedostane. A tak to byl úžasný svět fantazie a to mě strašně jako bavilo a očarovalo mě to. Tak vy jste k tomu šla poměrně brzo, že jo, k divadlu. Ve 12. první role? Jak jste si ji vyškemrala? To je neuvěřitelný. Odkud to máte ty informace? Uvolala vám celou vaši rodinu. Jak to víte? To jsem snad řekla jednou v životě někde. No tatínkové, ten mi to řekl, no to je jedno. Jako, já jsem nikdy nechtěla být herečka ani zpěvačka, ani mě k tomu nevedli. A spíš naopak, když potom to jednou přišlo, tak maminka říkala, tak to ne, jako nějaký normální, prosím tě, dělej něco jako normální. No, na co bylo něco normálního v případě operní zpěvkyně? No ne, ona to myslela dobře, že věděla, co člověk jako prožívá, zažívá v tom prostředí, kde neustále vás někdo hodnotí, neustále vás někdo režíruje, prostě záleží vaše kariéra na štěstí, ale taky na talentu, ale taky na tom, jestli potkáte ty správný lidi a jestli jako se, si řeknou jo. No, tak to by mohlo být, jako no. No ale jste měla štěstí ve 12? Ve 12 to bylo jenom tak, že se dělalo nějaké představení, kde potřebovali dětský sbor a já jsem tam byla i s mojí sestrou angažovaná jako dítě těch umělců z toho divadla, takže tam budeme taky účinkovat. No a pak se zjistilo, že z nějakého důvodu, jestli si to dobře pamatuju, takže snad bylo málo kostýmů, takže že odpadne pár dětí. No a zrovna vybrali nás se sestrou, že tam nebudeme. Že vypadnete kvůli nedostatku. Že vypadneme, no a to je divný, že jo, kdo ví, co v tom bylo. No ale prostě já jsem neváhala a zavolala jsem, šla jsem k sousedům, tenkrát byly ještě, že jo, pevný linky, šla jsem k sousedům, od kamarádky z pokojíčku jsem zatelefonovala paní režisérce, že si zařídím kostým a že bych opravdu v tom představení moc chtěla účinkovat. No, a nechtěla jste k divadlu? Mamince jsem to neřekla a prostě jsem potom nějak, já nevím, přišla jsem tam nějak do divadla a řekla jsem, jako, že mami, tak já nakonec v tom představení budu s tebou a už jsem tam prostě takhle... Jako... A maminka byla nadšená? Maminka nebyla nadšená, no, ale to bylo fakt takový jenom chvilkový, ve 12 letech jedno představení a potom už zas nic. No, ale pak jste šla na Jamu, hlásila jste se na muzikál, nevzali? Nevzali. Na činohru vzali?
Na Černohru vzali, ano. Tam jsem se taky hlásila spíš, jako protože jsem... Já jsem chtěla studovat psychologii nebo filozofii a vlastně jsem si u ničeho nebyla úplně jako jistá. Nebyla jsem si jistá, co chci dělat. Vlastně si říkám i dneska, jako jestli vím, jestli třeba nemám zítra začít dělat něco úplně jiného. Nemáte to tak, já to tak mám někdy. Co byste dělala? Já nevím. Něco jiného. Tak v covidu jsem mázala kytky. Já to chápu, ale tak vy si nepamatujete, co děláte, že? Takže... No, takových krásných, je to se mnou těžké. Takových krásných rolík jste naspívala, kdybyste si pamatovala. Tak, to si matně vybavuju, nebo občas mi to někdo připomene. Ne, tak jako jenom občas o tom přemýšlím, jestli jako by člověk neměl ještě se vrtnout třeba jiným směrem. No. Tak vy máte spoustu muzikálových velkých rolí. Ty role vám nabízely ty, co vás na ten muzikál nepřijali? I to se mi už stalo. A vážně? To je strašně roztomilý. Takže vám mu řekli, vy nemáte talent, ale obsadíme vás do muzikálu. No tak samozřejmě, já když jsem se tam hlásila, já si tak trošku myslím, že to bylo kvůli tomu, že jako jsem neměla žádný zkušenosti a vůbec žádný pohybový taneční zkušenosti. Takže jsem asi chodila jako při těch přijímačkách podle mě pravá noha, pravá ruka a tohle jsem se prostě naučila až potom někdy v průběhu času. Na té Činohře to možná tolik nevadilo a já tím, že jsem mě ten zpěv nějak tak jako táhnul a bavil, tak jsem si k němu stejně nějak tu cestu našla a opravdu ty zkušenosti nějaký pohybový i pěvecký jsem nazbírala cestou. A teď to takový, si myslím, motivační pro všechny, jako kteří si myslí, že když je někam nepřijmou, takže to je konečná. No není, jako když chcete... Jasně, když chcete, tak u toho muzikálu stejně skončíte. Samozřejmě z těch muzikálů můžeme jmenovat spoustu, ale třeba dokonce dvakrát hrajete Noc na Karlštejně. No i víckrát, no. Já jsem poprvé hrála Noc na Karlštejně v Hudebním divadle Karlín, potom v Městském divadle Brno a teď ještě s Jarisem Sidovským na Hradě Karlštejn. A tam nějak postupujete, že jo, těch rolích? Ano, Alena Královna a teď za chvilku určitě už to bude Ovka, ale... To je ta... Ještě chvilku. Je ta chůva, nebo jak to říct? Tak asi se to tak dá říct, ano. Myslíte, že takhle to jako... Ne, já nevím. Ale já hlavně chci říct, že já jsem nikdy, jak vy říkáte, že člověk, jestli ten muzikál chce dělat, že si k němu cestu najde. Já jsem nikdy nechtěla dělat muzikál, ani teď nechci dělat jenom muzikál. Mě právě baví ta pestrost jako toho všeho. Činohra, muzikál, natáčení, šanzony, různý prostě. Mě baví, když je to pestrý. Dobře, hrajete, tak můžeme se bát na tu pestrost. Mám tady jednu ukázku. A my jsme na hotelu. My se musíme ubytovat. Doufám, že je tady bazén. Čemu nerozumíš, na to mi říkám nezvy. Do hlavy nebude blbej. Jaký bude blbej, už je blbej. Mami Berenika ti zavolá potom, jo? Na Havaji to bylo větší. Větší, jaký to bylo dražší, jo? Krásná Činohra. Nikdy neříkej, nikdy tam se to docela vzali pro sebe s Ondřejem Sokolem. Trošku. No, oni nás potom trošku jako museli nějak vystříhat. Že my jsme tam byli tak dobrý? No, určitě to bylo proto. Že ty ostatní začali žárlit. No. Přesně takhle to bylo, jak říkáte. My jsme byli úplně perfektní. Ne, tak jako bylo tam asi bylo důležitý spíš ta romantická linka toho filmu a my jsme byli asi hodně výrazní, ale jako bylo to strašně fajn spolupráce s Ondřejem a vůbec s celou tou slovenskou produkcí, ti byli vynikající. Chápu. No a tak těch činoherních rolí jste nahrála strašnou spoustu. Já si pamatuju na zdravotní sestřičku Anu Peškovou. Co pak? No. Takhle pamatujete si to? Jo, pamatuju. Pamatujete si to. A to má tak hodná holka, až pokud by vám diváci a divačky zejména radili, jak se máte chovat. No, to je prostě celý život, že jo? To je furt. Vám furt někdo říká, jak se máte chovat. Neříká vám nikdo, jak se máte chovat? No dobře, radiči se nepočítají, ale co vám radili? No tak radili, já nevím, co radili, to už je fakt dávno. Pamatuju si, že tam se řešil ten prsten, že jsem někomu dala prostě nějaký, z ruky jsem dala nějaký drahocenný prsten, takže to prostě musím si nechat. Oni nás možná měli za takovou trošku nesvéprávnou. A přitom, že? No. Co přesně chcete říct? Přitom jako vůbec nic, přitom, že takhle svéprávná, krásná. Svéprávná, všechno si pamatuje, všechno ví. Tak si pamatuje, ještě v jednom nekonečném seriálu jste hrála Švadlenku. A vy umíte šít, že jo? Jako i v osobním životě. Jo, tak trošku jenom, tak malinko. Můj děda byl krejčí, tak asi možná, abych nebyla úplně trapná vnučka, tak jako jsem se snažila do toho proniknout. A?
Tak základně, jako. Občas jsem měla nějaké takové etapy, kdy jsem zkoušela ušít nějaké povlečení a tak, ale obdivuju všechny holky, nějaké střihy složitý, nechápu, jako kalhoty nebo košile vsazovat nějaký rukáv, no to je úplně... Takže ne, normálně. Ale kapesník, nebo tak to byste spíš. Kapesník bych asi zvládla. Povlečení jako do výbavy a tak to chápu. Já se taky vzpomínám na seriál, kde jste hrála s Tomášem Daslíkem, to je spolužák, ne? Ano, to je mladší spolužák, no. Ano, on říkal, ona je krásná stejně jako já, tím charakterizoval vaší roli, nebo vaší postavu, tam hrajete manželský pár. Akorát si strašně stěžoval, že v tom scénáři to bylo strašně špatně napsaný, že tam bylo napsáno, schyluje se k milování nebo je pomilování. Vždycky. A stěžoval si, nikdy tam není ten prostředek. No protože asi se ten seriál vysílal před 10. hodinou, ne? No on z toho byl zklamaný. A on z toho byl zklamaný. Ano, máme k sobě ty čicháčky a uslyšíme stop, stop, stop. Já jsem šťastná za Tomáše Dastlíka, protože jako je fajn, když hrajete s někým, s kým je vám příjemně, nebo s kým se znáte, s kým jste kámoši, parťáci, a hrajete manžele, to je prostě ta lepší varianta. Že jo? Takže jasně, já jsem za to ráda. Ale přitom jako možná, že viděl tuhle fotku nebo zná tady tu postavu a říkal si, jo, že říká, o co jsem přišel? O nic nepřišel. Jak to? My jsme to točili taky spolu. No dobře, no a tady už je... Tady toto. Tady to už je rozjetější. Tady je to rozjetější, no. Já nevím, jestli tady můžu rozebírat, co to je za projekt. No klidně můžete. Ne, tak je to taky jeden ze seriálů, no. A tady, to byla taková fajn holka, taková, ne jako fakt. To není vždycky tak, jak to vypadá. Ona byla taková, jak to říct, obyčejná holka, která prostě sešla z cesty, no, na chvilku. Jsem rád, že nám ten seriál ukázal právě ten okamžik, kdy sešla z cesty. A já jsem hrozně ráda, že jsem už jako víc ve věku, kdy můžu hrát ty holky, které víc jako scházejí z cesty. Mě to víc jako baví. Jo. A zbaví scházet z cesty? No, tak nemyslím tím, jako, že toto zrovna, ale, nebo tato poloha, řekněme, ale myslím tím takový jako ty dramatičtější nebo nějaký prostě divný paní. Že mě to baví víc, že já s těma rovnýma vlasama, teď ještě jsem tady jak krasobruslařka, si možná někteří říkáte, nebudu dneska bruslit, ale, nebo bruslím trošku tady s váma. Ne, jsem úplně pevnej let. Ale že já s těma svýma jako rovnýma vláskama vždycky všem hodně asociuju jako nějakou romantickou bytost, neříkám, že nejsem, ale mám ráda i jako ty jiné vrstvy. Jo, my máte ale spoustu přemlíků, vy strašně vlastně klamete tělem. My tady máme z jednoho takového pořadu, který napravil vaši pověst, že jste jako jenom herečka, že umíte, jste ukázala nádherně zpívat a tam to je jeden přemlík za druhým. To je Edith Piaf. Nevypadá, ale teda... Tak ona byla hodně, ona žila hodně rychle ten život. Ano. A intenzivně. No. To je Michal Tučný. To nemusím představovat, ne? Ne, to je tak evidentní. Ano, tak tohle to je asi z něčeho úplně jiného, to vůbec nevím z čeho. To nepoznáte, je to tam napsané. Jo, to jméno jsem přečetl. Jo, takhle. Jo, to je z takové divadelní akce, předávání divadelních cen Křídla v Městském divadle v Brně. A tam jsou vždycky takový, při tom předávání těch cen, je takový jako vtipný pásmo, kdy si děláme srandu z různých prostě inscenací a z různých písniček. A já jsem vlastně tenkrát dostala tu Thálii za Papežku. Ano. Papežku Janu za muzikál a zpívala jsem tady tu soulovou píseň. Už ani nevím, proč tady v tomhle převleku. V šatně jako Jardy Jágra. Zpívala Papežku? Papežku Janu, ta, co usedla na ten papežský stolec. Tak jsem to zpívala. Tak ono se říká, že je Bůh jako Jágra. No, vy vidíte. Jako... A ještě ke všemu si vemte, že já jsem narozená 6.8. To není náhoda. To jako není náhoda. To není. No. To je promyšle. No, takže... Jo, takhle jste hrála, má tvář, má... A pak ještě mám jednu ukázku, krásnou písničku, mám tady ukázku z jednoho klipu. A když nám to pustí... To je krásný duet.
To je hezký, že jste si to našli, to mě těší. Jo, jo, mně se líbil ten název Věřím v brzké lepší příští. Věřím v brzké lepší příští. Tady to byla vlastně ukázka z videoklipu písničky Dáši Zázvůrkové. Ano. A vlastně věta Věřím v brzké lepší příští je věta paní Hany Maciuchové. Jo, takhle. No, tak ta to uměla vyslovit, to chápu. Se kterou vlastně byly velké kamarádky přítelkyně s Dášou a vlastně spolu chtěli natočit tady tu píseň a nějak na to už vlastně nemohlo dojít. A Dáša potom oslovila mě, jestli bych to s ní nenaspívala a nenatočila já. A točili jsme to v loňském roce na jaře, na Rujáně. A bylo to teda jako úžasný zážitek, velká zima, velice velká zima a velice náročné. No tak taková ta zima, jak pak běháte tam bosej. Nemá, proč jete na jaře na Rujan? Protože to má to dramatický, ještě je to, ještě ideálně, jako pan režisér nebo kameraman by si přál, aby jsme tam byli ještě v zimě úplně, v únoru třeba, protože to je nejdramatičtější, že jo, to nebe a taková surová ta příroda kolem. Já to chápu. Jo. Ono to má pak něco do sebe, ono je to fakt jako jiný, než potom, jak se oteplí, všechno to začne kvést, tak pro ně už je to takový moc jako romantický. A my jsme nechtěli, aby to bylo romantický. Takže máte mít husí kůži, jako že to je romantický. No, mělo to být spíš takový jako, takový opravdický a takový, no, aby to nezavánělo nějakou letní romantikou u vody, to jsme nechtěli. Ten málem umrznul, tvář mu se mrzla ke sněhu, ten to chápe. No, tak někdy je to perfektní zážitek. Perfektní zážitek, že jo. No ale taky, pokud nespíváte tohle, tak vy jste vyzkoušela se spoustou orchestrů zpívat. Teď vás čeká velký gala koncert. Ano, prosím. Čeká nás gala koncert filmových a muzikálových melodií za doprovodu orchestru Karla Vlacha a bude to 24. 2024, to se tak jako hezky pamatuje, v Kongresovém centru v Praze od 19 hodin. Takže samozřejmě srdečně zvu, pokud ještě náhodou nemáte lístek. A nebudu tam sama. Bylo to dostatečně, takže dramatická pauza, jo, byla dobrá. Jo, jakože ty prachy nedáte jenom za ní, ale za víc, za ty prachy dostanete víc. No. Za ty prachy dostanete víc, za ty prachy dostanete Teresku Maškovou úžasnou, Vaška Nojda Bártu, bude celým večer... Víc jednom, no. Celý večer bude provázet opět Adélka Gondíková, takže bude samozřejmě nějaká sranda. Bude to hlavně opět taneční, prý to bude ještě víc taneční, než v minulých jako ročnících, že to bude takový jako akční, kabaretní, prostě to bude show, Adélka samozřejmě, takže to bude rozhodně veselý, budou tam i různý takový scénky. Herecký a tak na to já se těším. A teď jsme měli tiskovku a bylo to strašně taková uvolněná, skvělá atmosféra. Úplně jsem měla jako radost té energie, té party, která se tam sešla, že si myslím, že by to mohlo být jako fajn. A navíc ten orchestr, to je 18 lidí, 18 členy big band a to má prostě, já to takhle jako ráda říkám, doufám, že to není nějaký nevhodný, to má prostě koule, fakt to má koule ta muzika. Jo, já to mám ráda. Oni to vědí. Já to, co vědí? Ne, že koule je terminus technicus. Je to terminus technicus. No, já nevím, jak bych to líp řekla. A já to mám ráda, když člověk tu energii na tom jevišti může jako fakt pustit. A když máte za sebou to velký těleso, tak se nemusíte jako stydět, jestli to není moc, tam to nikdy není moc. Takže to je dobrý. Tam jako můžete dát. No a kdyby ne tady v Kongresovém centru, tak ještě na Kampě, ještě letos budete hrát? Ano, ano. Představení Marta, já tady mám ta podoba, přátelé. To se s vámi podívejme. No tak. Já nevím, která je která, ale musím říct, že... Ale tak. Jo, podle té černobílé barvy možná, ale... Martu Kubišovou hrajete v představení Marta? Ano, prosím. Martu Kubišovou... Ve škole musela být vzorná žačka, ne? Ne, to, ano, prosím, jsem naučila, to už asi po čtvrtý. Já jsem se naučila, jenom abych nějak jako prolezla, tak jsem se naučila říkat ano, prosím. Kotou neumím, ale ano, prosím. Ano, prosím. No, tak... Hraju Martu Kubišovou, alternuju se s Berenikou Kohoutovou na letní scéně Muzea Kampa taky. Srdečně zvu, ano. Pokud jste nebyli. A to je opravdu srdcovka. Je, je to krásné, jste to viděl. Jste to viděl. A paní Kubišové se to líbilo? Paní Kubišové, no, tvářila se, že jo. Tvářila se, že jo, byla dvakrát se na nás podívat a my jsme samozřejmě všichni byli ve velké obavě, co ona na to, protože je to prostě o ní a o jejím životě a byli jsme strašně rádi,
za její ohromnou podporu a lidský přístup, tak jak ona prostě, jaká je. No. Ano, já jsem našel, dohledal výrok Marty Kubišové, když zhledala toto představení. Ježíš Maria, chudáci malí, tolik práce jste s tím měli, no to je strašný. To říkala po premiéře, to bylo hrozně milý. Chudáci malí, Ježíš Maria. No, a tak to je hezký. A my měli takovou obavu a ona byla tak strašně přející a milá a nad tím vším s obrovským nadhledem už. Krásný. Taky za to jste dostala tu cenu Thálie a dokonce porota řekla, že jste se pěvecky přiblížila dokonale k jejímu altu. Mm-hmm. Akorát nevím, jestli porota věděla, že jste se musela kvůli tomu naučit kouřit. No, nevím, no. To nebylo příjemné. Já fakt jako... Maminka vás prý učila na klavír a kouřit. No ne, tatínek mě učil na klavír a maminka teď, ale maminka mě třeba jako učila zpívat, nebo pomáhala mi se zpěvem, protože víte, maminky a dcery, to je komplikovaný, jo. Jako takže spolu stát u toho piana, jako a vydržet to psychicky, to není jednoduchý. Neměla to jednoduchý. A takže... Křičela? Ne, nekřičela. Byla vás? Nebyla mě. Nebyla mě. Proto nejste klavír. Ale já jsem odporovala, hrozně jsem se vztekala a všechno jsem věděla nejlíp samozřejmě. A na spoustu věcí jsem si ve zpívání musela přijít sama, ale velmi mi pomohla moje maminka, protože jsem dostala prostě v dobách, kdy jsem na to neměla vůbec techniku, nějaký jako role, na který jsem ještě vůbec připravená nebyla. Ona mi pomohla. A u Marty mi vlastně pomáhala, no, učila mě na balkoně, teda jak se kouří, no. Ale kouřím tam jenom trošku. A není to příjemný. Na balkoně vás učila, jak se kouří? No, jasně. Tak kdo jiný, jsem říkala, než maminka. No, já to... Kdo jiný by mě měl učit kouřit? Takže když si vám říkala, tam není C, tam má vejci, se teďko šlukuj, jak to držíš? Ne, já právě to nemůžu šlukovat, to já nemůžu. Já doufám, že mi to ti diváci, kteří jsou opravdičtí kuřáci, doufám, že mi to jako odpouští. Že to asi je poznat, že jo, když je někdo kuřák, že to šlukujete, nešlukujete. No, takže já nešlukuju, já dělám jenom šmečko. Jenom jako, ale jako jinak k tomu přistupuju poctivě. Ale paní Kubišová kouří hodně, ne? Paní Kubišová kouří bohužel hodně, no. Já nevím, jak teď. Jestli náhodou neubrala kvůli třeba nějaké... Kvůli vám. Kvůli mě, no. Jestli třeba zdravotně nebyla nucená trošičku jako... Kdybyste chtěli vidět, jak kouří paní Kubišová, tak se můžete podívat na Martu. A jinak, já jsem si říkal, že vy jste chtěla být květinářka. To je asi jako, že když jsem přemýšlela nad tím, co jiného bych mohla dělat bez nějakého odborného vzdělání, tak jsem si říkala, že jako ty kytky, no. A vlastně v covidu jsem to i zrealizovala s kamarádkou, že jsme měli v takové spřátelené jako hospůdce nebo v pivním baru spřáteleném v Brně okénko. To nic jiného nemohlo být, že jo, v tu dobu okýnka mohly být otevřený. Takže jsme udělali projekt, pošli kluka na pivo, vrátí se ti s kytkou. Což jsme jako lákali ty ženský, aby poslali ty chlapy, oni si šli pro to pivo, což oni vždycky šli, když to bylo prostě, že se nesmělo, tak pro pivo se šlo. Tak jo. A vlastně my jsme tam měli připravený v Kornoutcích takový jako malý, začalo to malýma kytičkama, symbolickýma, v takových pruhovaných Kornoutech a potom už se to tak jako rozjelo a... Vy jste poslali chlapa na pivo, on se vrátil s kytkou? No s pivem a s kytkou, to je jasný. Jo takhle, to jste neřekla. Ne, jo, aha, pardon. Já myslím, že se vrátili jenom s kytkou. Oni šli na pivo, dali si pivo, nebo si teda vzali to pivo sebou domů a ještě ženě přinesli kytku a žena zase je příště poslala znova na to pivo, protože věděla, že zase bude kytka, že jo. Když to je skvělý podnikatelský plán. No, podnikatelský plán. Bylo to velký, trvalo to několik měsíců a pak to zase skončilo, ale strašně ráda na to vzpomínám. Jo, jo, jo. Moc mě to bavilo, byla to pro mě psychoterapie květinová. Nikdo mě nedirigoval, sama jsem si to, jak se mi to zlíbilo. Chápu, takže když to nevíde s tím zpíváním, tak kytky a tak pivo. Tak třeba takhle, no. Spíš ty kytky než to pivo. Ale já myslím, že hlavně to zpívání. Dobře. Ať vám to jde. Hana Hulišová. Děkuju.